Rulandské bílé, rulandské šedé, chardonnay, pálava, Miller, Portugal, muškát a mnoho dalších tradičních odrůdných horských vín. To vše najdete na vinničních tratích Potny nebo Dunajský kopec. Aktuálně máme v nabídce 17,5 tisíce metrů na 8 vinničních tratích prodeji. Vy tak máte jedinečnou možnost jedno z těchto tratí koupit. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat.